Takže přátelé, dámy a pánové, holky a kluci, já vás zdravím u dnešního streamu s hostem a mé pozvání na rozhovor přijal místo předseda ODS, ministr dopravy, pan Martin Kupka. Pane ministře, vítejte, jsem rád, že jste přijal moje pozvání na rozhovor. Dobrý den dám, dobrý den všem a uh, já se těším. Hned začneme z ostra, já jsem vám říkal, že to bude nekonfliktní rozhovor, ale trošičku se vás uvedl pomyl. To, to k tomu patří. Jak se máte? Já si mám ostře. Máte se ostře? Tak začínáme z ostra, tak to není žádná legrace. A já jsem říkal na samotný úvod, a už jsem to i avizoval mým fanouškům a divákům dopředu, že se tady nebude jednat o politickou debatu, ale že opravdu to bude debata o dopravě. Proto jsem si pozval ministra dopravy. A že opravdu ten zájem, já už jsem to tady panu ministrovi říkal, byl obrovský od vás, od diváků, fanoušků, odběratelů a všech, co mě nějakým způsobem sledujete. A trošičku mě to zaskočilo a mile, mile překvapilo. Já jsem tady panu ministrovi říkal, že přišlo na můj Instagram, jenom na můj Instagram, zhruba 145 dotazů. Samozřejmě, některé se tam opakovaly, některé ne, ale ten zájem byl teda enormní. Plus, když si veme všechny vaše dotazy ještě na jiných sítích, tak plus moje dotazy, tak bychom tady obsáhli zhruba 3, 4, možná 5 hodin živého vysílání, což samozřejmě vím, jak je to s časem náročný, zvlášť pro vás, kdy ten harmonogram musíte mít neuvěřitelný. Já sám mám velký problémy se vůbec dostat k nějakým uživým vysílání, protože těch aktivit mám taky velkou spoustu, ale pojďme rovnou k tématu. Mě by zajímalo, teď trošičku rezonuje malinko společností nebo alespoň lidmi v mém okolí, řidičák na zkoušku. Řidičák na zkoušku a řidičák od 17 let s dozorem Jo, jo, jo. To je věc, kterou jsme přinesli do zákona nově. Bude to platit od 1. ledna příštího roku. Já to pokládám za důležitou věc. My jsme taky v ty změně zákona řekli, že chceme opravdu hodně vycházet ze statistik. Chceme vysvětlit, proč ty změny děláme a vycházíme opravdu z toho, co ukazují statistiky, ale taky, co nám říkají řidiči, co uh -huh. nám říkají e, také lidi v autoškolách a profesionální řidiči. Uh -huh. A z těch statistik jasně vyplývá, že. Největší nejvýznamnější rizikovou skupinou jsou začínající řidiči. Ti, kteří sbírají první zkušenosti, často je překvapí síla motoru do, do, do auta, do kterého sednou, no tak je jasné, že s tím je potřeba něco udělat. Dokonce, když porovnáváme tuhle rizikovou skupinu třeba s těmi nejdisciplinovanějšími řidiči střední věkové kategorie od 45 do 55 let, tak tam to riziko narůstá dvoj až skoro trojnásobně. A víme, že ta skupina začínajících řidičů v celkové populaci řidičů tvoří nějaká 2-3 ale co se týče způsobených nehod, mm -hmm. tak je to 11 To je obrovský rozdíl a je jasné, že to je věc, na kterou se máme zaměřit, když měníme zákon. A my jsme přinesli dvě novinky, obě známe ze světa. Mm -hmm. První je řidičák na zkoušku, kdy teda pro první dva roky čerpání řidičských zkušeností platí přísnější režim. To znamená, pokud ten řidič v tom období dvou let od získání řidičského oprávnění spáchá některý z těch nejzávažnějších přestupků, bodovaných šesti body, nebo dokonce ten, který už spadá do kategorie trestného činu, a nebo přímo míří k odebrání řidičského hmm. oprávnění, tak se musí do tří měsíců dostavit. Dali jsme tam i tuhle lhůtu, aby to nebyla rychlá smrt, ale aby to opravdu jako byla příležitost. Musí se vrátit do autoškoly, absolvovat školení začínajícího řidiče. To Psycho Psychotesty tam nejsou, ne? je tam školení začínajícího řidiče, není tam na konci toho školení test nebo nějaká superskouška, zkouška, ale jde opravdu o to, aby se ten dotyčný, Vrátil zpátky do provozu s doprovodem toho kantora. Uhum. A ten ho mohl upozornit na jeho rizikové chování a říct mu: Hele, neblázni, nechovej se jako Magor, ale začni jezdit tak, aby si neohrožoval ostatní. A tohle je vlastně hrozně důležitá věc, když v takové situaci dorazí zpátky. No a potom je tam dopravně psychologická přednáška, což je novinka. Ve světě s tím je velmi dobrá zkušenost, která právě míří k tomu, aby se ten dotyčný jako zkusil, když sedne k tomu volantu, sám na sebe podívat trochu jako s nadhledem Aha. a říct, oč tady běží, mám se zabít v tom autě nebo mám jako začít jezdit tak, eh, abych neohrožoval ostatní a sám sebe nevystavoval zbytečnému riziku. No a, a tohle je důležitá věc, to je řidičák na zkoušku. Potom je tam novinka, která taky vyvolala velkou debatu, a to je možnost řídit od 17 let pod dohledem mentora. Spousta lidí se ozvala, že to je úplná blbost, jako dneska v 18 letech jsou ti řidiči, jsou ti lidé nezralí. No já nevím, jestli jsou zralejší, když jsou o dva měsíce starší, jo, oproti třeba tomu, komu je to 17 let a 10 míno. měsíců. Hmm. Ale co je důležitá výhoda, že v ten okamžik ty první zkušenosti čerpá ten řidič pod dohledem někoho komu na něm hrozně záleží, což bývá nejčastěji rodič. A řekne mu, já jsem to zažil, tak já v tomhle vycházím ze své vlastní zkušenosti, všechny svý první kilometry jsem zažil státou vedle sebe a přesně mě upozorňoval na to, kdy mám sundat nohu z plynu, kdy se mám chovat obezřetně, kdy nemám jít prostě na brzdu, v případě na mrzlý silnice, tehdy ještě nebyly ABSky, no, tak, tak abych se rovnou jako vystavil, vystavil riziku, vystavil smyku, takže učil přerušování přerušovaně brzdit, já jsem vyrůstal v jelemnici, tak tam umět řídit auto na sněhu byla základní jo, hodnost. Tak to, tam sněhu je poměrně dost, ne? A takže takže tohle, tohle byly moje první zkušenosti a když jsem potom četl, jaké zkušenosti mají v jiných státech s tou možností řídit od 17 let pod dohledem mentora a jak to vyhodnocují. Fakt pozitivní odezvy. I zkušenosti, i statistika ukazuje, že to vede u té rizikové skupiny opravdu ke snižování těch nebezpečných situací. Takže proto jsme to udělali, já zatím pevně stojím, podle mě to je dobře. A teď mě zajímá, když se bavíme o těch mentorech, Uh, musí splňovat nějaký uh, požadavky, nebo jsou na ně nějaký požadavky, aby se mohl ten daný člověk stát tím mentorem, protože já znám třeba lidi, co mají 20, 25 let řidičák, ale buď to mají třeba za těch 25 let odjeto to 10 000 km, anebo nikdy neřídili. Ale ten řidičák zkrátka mají. A teď si nedovedu představit, že by s nějakým 17-letým klukem se takovýhle člověk do auta jenom prostě, aby ten kluk mohl řídit, vlastně ten mentor mu nemá v tu chvíli co předat, jaký zkušenosti, jaký rady? Je, to, je tam celá řada podmínek důležitých. A vrátím se k té otázce. Samozřejmě, že ten zákon nikdy nemůže myslet na všechny eventuality. Tohle není možné ošetřit, když ten dotyčný vytáhne babičku, která v 80 letech neřídí, ale splní ty podmínky. To znamená, má na svém bodovém kontu nulu. Nespáchala v poslední době žádný přestupek, který by se propsal do toho bodového konta. V posledních pěti letech nebyla vystavena zákazu řízení. A zároveň má ten řidičák starší deseti let, teď jsem shrnul ty základní požadavky, hmm. tak ale stejně nezabráníme tomu, že třeba ona sama ty živé zkušenosti nemá. Na druhou stranu, vezměte si jen tu situaci, když třeba neřídí, a zejména u lidí starších, je přirozeně větší respekt vůči tomu, jak se chovat to v silničním provozu. Tak i tohle je vlastně už jenom ta brzda, aby řekla tomu vnukovi, prosím tě, nejezdí jak blázen. To často stačí, často jde o tenhle impuls a jenom o to, že si ti oba dva v tom autě uvědomí, že nesou odpovědnost. Protože princip i toho, že pouštíme vedle toho řidiče odpovědného mentora, on je odpovědný za to, aby sledoval způsob té jízdy. On musí věnovat tomu řízení pozornost, a zároveň třeba nesmí být pod vlivem alkoholu. Pak by byl vystaven podobnému trestu tak jako že. ten řidič samotný. Takže tady to opravdu není nastaveno a vymyšleno tak, aby ten dotyčný jako to pojal jako zjednodušení života, že když si večer dá vínko, takže ho přiveze. Jo, syn. Jasně, jasně. To tak není myšleno. Tohle je opravdu nastaveno na to, aby ty první zkušenosti mohli ti začínající řidiči čerpat i. z jakoby s někým, kdo je bude povinně fakticky trochu navigovat, kdo jim bude říkat, takhle to dělejte, takhle to není úplně dobře, a nebo jim, jenom řekni, nebo jim jenom řekne, prostě dávejte bacha před sebe na cestu a neblázněte. A to často stačí. A zajímavá věc, která se s tím začala nabalovat, a já ji hrozně vítám, že autoškoly začaly nabízet speciální kurzy pro ty mentory. Nemusel jim to nikdo říkat, vládat jim zákonem, ale ty řekli sami, no tak. A já jsem teďka ze svého okolí zažil: několik lidí mi řeklo, kteří se chystají do té role mentora. Hele, já jsem kvůli tomu začal studovat předpisy, protože já nechci taky toho svého syna nebo tu svou dceru eh, jako <laughs> přivíst, eh, přivíst třeba k, k starým návykům, které nejsou v pořádku, nebo třeba sám nemám úplnou jistotu, že všechny aktuální předpisy znám. Takže i tohle je nějaký. Další sekundární efekt, který se podle mě dostaví. Možná to nebude super průlom ve světě bezpečné jízdy, ale když se podíváme na tu křivku, zejména křivku lidských obětí na silnicích, tak ona se skutečně zmenšuje. A teď už jde opravdu o to zaměřit se na ty největší problémy, na ty rizikové jevy. A ta začínající skupina řidičů patří opravdu mezi tu množinu těch vytipovaných. Jasně statisticky doložených rizikových skupin a tam dělat kroky, které mají hlavu a patu. Já znovu říkám: já si za těmihle dvěma opatřeními stojím. A vím, že je možné o nich diskutovat. Samozřejmě, najde se adekvátní kritika, ale ve výsledku ta pozitiva významně, ale fakt významně převyšují ta negativa. Já se spíš obávám toho, že právě zavedení tady toho zákona, nebo toho, že sedne 17-letý kluk s nějakým mentorem za volant, bojím se toho, že se právě křivka nehodovosti ještě zvýší, obzvlášť u té nejrizikovější kategorie, která je 18 až 24. Ale to se nikde nestalo, kde to zavedli. To se fakt nikde nestalo. Opačně to opravdu vedlo k tomu, že k těm Nehodám u takto vedených řidičů dochází v méně případech. Fakt je, to, fakt je to z hlediska statistiky dobře podloženo a ten krok neděláme bez rozmyslu. Dobře, když už jsme teda ještě u těch mladších řidičů, zůstaňme tam, máme nějaké statistiky nehodovosti? statistiky nehodovosti máme já jsem si i tady před sebe připravil kompletní zprávu eh, policie České republiky eh, z eh, loňského roku. Máme i data za letošek, ale jenom po vlastně začátek prosince. To vyhodnocení bude tak, jako vždycky v prvních týdnech ledna. Dlužno říct, že to vypadá tak, že letos se dostaneme na vyšší číslo lidských obětí na silnicích. Ten loňský rok ten byl opravdu v tomto směru příznivý. Na českých silnicích zahynulo jen v vozovkách jen 454 osob, ale je to výrazný pokles oproti předchozím létům. Na začátku letošního prosince jsme byli na 440 obětech, což matematicky už hmm. signalizuje, že se dostaneme přes nějaké číslo 460 nebo 470. Na konci letošního roku uvidíme. A i tohle je důležitá zpráva, že ta změna zákona o silničním provozu byla na místě, protože cíl je opravdu snižovat eh, nehody, snižovat vážné eh, oběti na silnicích, to je jasné. Jakou to vidíte příčinu, že eh, ty statistiky teď ne, nejsou úplně dobrý v tomto roce? Myslíte, že je to eh, požívání alkoholických nápojů, omamných látek eh, nebo a tohle, to ty statistiky takhle úplně neříkají. Máme tam mírný nárůst u těch vážných nehod, u kterých zároveň následně se prokázala přítomnost alkoholu, ale na druhou stranu spíš se ukazuje, že ta statistika dlouhodobě je vyrovnaná. Ty nejtragičtější události jsou způsobeny tím, že nepřizpůsobili řidiči rychlost toho vozidla mm. technickému stavu vozovky a situaci na silnici. To je nejčastější příležitost. Potom další vážnou příčinou těch fatálních nehod s nejsmutnějšími konci, je přejetí do protisměru, což bývá nejčastěji případ nezvládnutí zatáčky, nezvládnutí takové situace a přímý čelný střed, protože to je bohužel příčina těch nejvážnějších konců. No a potom vážnou, vážnou příčinou je také nevěnování pozornosti jízdě. Telefony, Tady jsme, tablety. telefony, tablety. to je fakt velký nešvár. Ukazuje to statistika, tam dramaticky v posledních letech zaznamenáváme nárůst těch nehod s touhle příčinou a my se setkáváme s neuvěřitelnými případy. Snažili jsme se to promítnout i do těch spotů televizních, kdy opravdu lidi za volantem SMS-kují a dostávají, píšou domů, jak jako za chvíli přijedou a tou SMS-kou, jako vlastně v mnoha případech, navodili vážnou, ale fakt vážnou nehodu. Tak tady chci varovat před těmihle kroky. Samozřejmě, ano, telefony, to je, to je větší téma. Dokonce jsem viděl člověka, který hrál hry, že měl takhle ruce na volantu a tam hrál hry ještě u toho, tak říkám, taky dobrý. No, ale uh, pojďme ještě k vážnějšímu, nebo alespoň z mého pohledu, uh, k tématu, který teď rezonuje ještě možná o něco víc, uhum. a to je. Zákaz předjíždění nákladních vozidel. Hmm. Chystá se, pokud jsem dobře pochytil, v roce 2024 celoplošný zákaz ří... ne, řízení předjíždění? Nechystá. My jsme se vydali jinou cestou, která nám připadá bezpečnější. Musím tady vyzdvihnout práci Policie České republiky, která velmi pečlivě vytipovávala i na základě historických nehod a zablokování dálnic, místa, kde je na místě opravdu ten zákaz předjíždění pro nákladní vozidla určit. Já vím, že to mezi kamionáky vyvolává jako obrovskou odezvu, je mi to jasný a chci tady zároveň říct, že jsem si plně vědom toho, že to je úplně stejné jako u té celkové skupiny řidičů. Mezi nimi samozřejmě převládají ti slušní disciplinovaní, ale pak jsou tam bohužel ti, kteří se chovají úplně opačně a ti působí ty nehody. A bohužel kvůli nim pak přijímáme opatření, která jako dělají starost a dělají jako komplikují situaci i všem těm ostatním slušným. Tak to je ve všech směrech, i jinde než jenom na silnicích. A vlastně mě to mrzí, ale když se podíváte třeba i na tu minulou sobotu, kdy napadlo víc sněhu, tu kalametu v Čechách, byť samozřejmě na sítích a v médiích rezonovalo, jak to byla věc nezvládnutá, tak když můžeme teď s odstupem porovnávat situaci v Bavorsku, v Rakousku, u nás, tak to Česká republika zvládla srovnatelně a spíš dokonce o něco líp z hlediska úklidu komunikací. Samozřejmě, že i tam byly problémy, ale to porovnání je v tomto směru cené. A teď k tomu, co vlastně ukázala i z hlediska chování řidičů, ta situace. Víme, že kamiony nemají rozdělení letních a zimních pneumatik, ale i tam záleží na tom, jakou pneumatiku obujete. To zcela určitě. A když, a teď tady jako chci říct, že to sledujeme častěji v případech řidičů z balkánských států a taky z Polska z Polska z té země, že když se vydají do Čech a podcení tu situaci, nevědí, na čem jedou. A teďka vidí pomalu jedoucí řadu kamionů v pravém pruhu, anebo stojí, tak první, co je bohužel napadne, že vyjedou do levého pruhu. Ale ta příčina se zpravidla skrývá kousek před tou pomale jedoucí kolonou. A například na dálnici D1 v tu minulou sobotu tři zablokování dálnice, a ve všech třech případech ji způsobili kamiony vzpříčené nebo právě odbočující, nebo ti, kteří odbočili do levého pruhu a následně uvízli. A na D5 se dva případy ze dvou případů zablokování té dálnice. Tohle je bohužel špatná statistika a my nemáme moc jiných nástrojů, jak to udělat. A jsem si plně vědom toho, že to je prostě nepopulární, jsem si vědom toho, že to jako té velké skupině disciplinovaných řidičů s dobrými řidičskými návyky komplikuje život, ale neumíme to udělat jinak. Protože při tom, jak ta dálniční síť a zejména D1 je zatížená, tak se musíme snažit právě vyvarovat těm momentům, kdy se to zablokuje úplně, protože to je samozřejmě jako největší problém i pro ekonomiku, a o tom, že tam potom stráví všichni řidiči, jak ti ostatní spořádaní v kamionech, tak všichni řidiči osobních vozidel, úplně zbytečně hodiny a hodiny času, o tom vůbec není debata. Tak je to jako volba vlastně nejméně blbého řešení ze všech blbých. A jasné je, že to prostě vyvolává diskuzi a že to spoustu lidí štědí. Já totiž přemýšlím, jestli tady to vůbec bude mít nějaký přínos a po případě jaký, protože dneska máme už, rozšiřuje se stále, přibývá víc a víc značek na konkrétně D1 se zákazem předížení nákladní vozidel. Jo, mělo by se to osadit, co jsem slyšel, celé z Prahy až do Brna, že by tam měl být, se... krom teda nadstoupacích pruhů, kde kromě, se... kromě přesně těch úseků, kde jsou tři pruhy v jednom směru, tak tam samozřejmě to nebude, tam bude možné využít pro kamiony i ten střední pruh, ale ve všech těch ostatních, protože tam je to navíc na místě. Tam se opravdu může stát, že ten významněji zatížený kamion s menším výkonem motoru nedosáhne před vrcholem stoupání té obvyklé rychlosti, tak tam je na místě, aby ho všichni ostatní měli možnost v ten okamžik předjet. Ale platí, že na těch ostatních úsecích opravdu, protože ta D1 v tomto směru dlouhodobě je rizikovým tahem, tak tam budou osazeny značky zakazující předjíždění pro nákladní vozidla. A teď si říkám, jaký to bude mít přínos, protože dobře jste to docela specifikoval, dobře jste to rozstřídil, protože já jsem si třeba dělal svoji vlastní statistiku. D1 u Brna, rozšíření na 6 pruhů se tam teď připravuje. A obrovský kolony. Obrovský zdržení, ať už jedete od Prahy nebo od Brna, ono to teda funguje tak, že Pondělí, úterý, to stojí směr na Prahu, středa je taková neutrální, čtvrtek, pátek, to hmm. stojí na druhou stranu, směr zase do Brna, protože Rumuni, Bulhaři, Maďaři, Poláci přesně zase jezdí na druhou tak. stranu, takže já už hmm. vím, jak, když jedu daný den, tak vím, kde budu stát, nebo jestli tam budu stát, nebo nebudu, ale můžu říct, že to zdržení uh, úplně průměrně, uh, bych říkal, dvě, dvě a půl hodiny, dvě hodiny čtyřicet. Uh, já se na té radnice pohybuju hodně často, někdy třikrát, čtyřikrát týdně. A je to teda opravdu katastrofální. A mě napadlo si vzít papír, když takhle stojím v té koloně. A dělal jsem si čárky u řidičů kamionů a nákladních vozidel, který porušují zákaz předjíždění. A my stojíme v nějaký 20 až 30 kilometrový koloně před Brnem. A Neděje se to jenom na D1, děje se to opravdu vždycky, když se dálnice zastaví. V většině řidič českého kamionu stojí vpravo. Ano, jsou tady výjimky, neříkám, nechci zase úplně no, nějakým způsobem říkat, že čeští řidiči kamionů jsou nejlepší na celém světě, to v žádném případě, ale uh, já jsem si tam takhle dělal svoji statistiku, že jsem si vzal papír a v té půl hodinové koloně jsem si dělal jenom čárky. Uh, během hodiny pak už mi to přestalo bavit tak jsem napočítal nějakých 47 kamionů, které jeli v levém pruhu, kde neměli co být. Pane ministře, jeden z nich byl Čech, zbytek Poláci, rumuni a jeden Litevec. Ale nějakých 36 Poláků, teď už si ty čísla nepamatuju přesně, a já, když se na to dívám, říkám, to je prostě neuvěřitelné. Ale samozřejmě, co následuje? Oni jedou v levém pruhu, protože ten levý pruh je volnější. Ale pak stejně před tím zužením se musí zpátky sunout hmm. do toho pravého pruhu. Takže všechny ty kamiony, co vás předjedou, a ono je, to, ono je to strašný, jako když tam stojíte, víte, že ještě hodinu budete stát a víte, že třeba ještě o další půl hodinu se vám to stání prodlouží hmm. kvůli tomu, že tito řidiči si to chtějí ulehčit, nechtějí tady stát, asi nemají čas, my ho všichni máme v té koloně, <laughs> tak potřebují se dostat až při to zužení, aby se tam. A pak tam právě nastává to, že oni zablokují. Jak ten levej, tak ještě brzdí víc ten pravý, protože se sunou doprava a za nimi má kolony osobáků. Vím, že osobáci to nesou velmi těžce, nebo řidiči osobních vozidel, protože kolikrát vidím, jede kamion v levém průběhu, kde má co dělat, za ním osobák, na klaksonu dálkový, kličku je tam za ním, ať uhne a těm, hmm. těm řidičům je to de facto jako jedno, oni to neřeší. Já jsem dokonce byl i u toho, kdy jeden polský řidič kamionu eh, vyprávěl na jedné spediční firmě, že. Pokud ty takže takže jako mě to jedno. my máme kreditní kartu, kde tankujeme, dobíme míta pak máme od šéfa ještě jednu na pokuty. Tak pohoda. Téma Brno, to je kapitola sama pro sebe. Já jsem tam tenhle týden znovu byl na kontrolním dní na té stavbě. Mm -hmm. Ta dálnice se tam fakt musí rozšířit. A ať už by se rozšiřovala ať už by se rozšiřovala kdykoliv příště, tak by to vždycky způsobilo stejný problém. To takže určitě. jednou to udělat musíme. Já jsem do toho šel s tím, že samozřejmě za to schytávám kritiku, ale nejde to udělat jinak, protože prostě to tohle je jedno z nejužších hrdel v České republice. A e, o tom, že se to rozšířit musí, není vůbec debata. Pustili jsme se do toho. E, vybrali jsme firmu, která soutěžila nejenom na cenu, ale i na rychlost těch prací. Mm. Vyhrála nabídka, která je nejnižší z hlediska ceny a je nejkratší z hlediska provádění těch prací. Držej termín teď, když jsme vyhodnocovali i noční práce, tak 90 zemních prací přivežení materiálu, zapracování materiálu, 90 těchto prací probíhalo fakt v noci. I o sobotách, nedělích, o svátcích. Takže v tomto směru chci říct, že se učíme u takhle vytížených úseků organizovat tu práci tak, aby měla nejmenší, co nejmenší dopad. Stejně, zachovali jsme dva a dva pruhy, jenom jsme je zúžili. A i to zúžení opravdu vyvolává tyhle problémy. To dokládá, jak dramaticky zatížená je ta síť a jak nutně potřebujeme D35 jako alternativu pro D1 a staví se. Chystáme poslední úseky a tady si troufnu tvrdit, že tak, jak se teď stavělo na české dálniční síti, tak se ještě nikdy nestavělo. A je to taky dáno tím, jak ty projekty byly připravené. V tomto směru navazuju na své předchůdce, to platí. A nějak to nezastírám, je fér to přiznat. A zároveň mi ještě přidáváme i z hlediska přípravy dalších projektů. A navíc, i protože to není věc, která by se dala zvládnout za jedno vládní období, tak dáváme dohromady a připravujeme finanční nástroje, aby i budoucí vlády to byly schopny zafinancovat. To je věc, která nám třeba chyběla. Tak a teďka k té situaci s předjížděním. Jeho moravská policie tam výrazně zpřísnila dohled a jenom za listopad, kdy už tam platilo platilo to omezení předjíždění pro kamiony, zaznamenala 600 přestupků. A čekají na to, právě v tomto směru, a čekají také na to, abychom dokázali předejít těm příkladům, o kterých jste mluvil, to znamená, že ten řidič řekne z Polska, mě to nezajímá, pokud ty stejně platí šéf, no tak to už bude mít hodně složité od 1. ledna příštího roku, protože podle nového zákona půjde Právě to porušení zákona přímo za tím řidičem, výhradně za ním, a na místě bude možné uložit pokutu 4,5 až 5,5 tisíce korun. A samozřejmě, že my budeme evidovat ten přestupek, a když ten řidič při návratu do České republiky zopakuje nějaké podobné chování, tak už to taky bude znamenat, že to je opakovaný přestupek, pro nás a pro policii podezření, že nebude dobře vymahatelný a v tu chvíli může policie zabavit registrační značky. No a to asi není moc, jako už neexistuje moc přísnějších trestů než tohle opatření. Takže fakt chceme na ty řidiče, kteří budou tímhle způsobem se vysmívat pravidlům i ostatním řidičům, kteří stojí v těch kolonách, tak na ně budeme mít ten byč mnohem přísnější. Protože tady se právě nabízí otázka, jestli to bude mít nějaký prospěch. Já tomu rozumím. Já poslouchám spoustu řidičů, mám ve svém okolí, bavím se se spoustou lidma o tady tom. Hodně lidí mi i píše tady na sociální sítě. Spoustu samozřejmě řidičů osobních vozidel tady to chválí, tleskají tomu, já tomu rozumím. Za mě docela takový jako populární řešení pro mnohé, protože přece jenom těch řidičů osobních vozidel je jako podstatně více než těch řidičů nákladí. Ale pozor, já ještě musím tady jako poukázat na jednu věc, že já jezdím přes 17 let a musím říct, že ta změna, co se týká chování k řidičům kamionů, nákladňáků, tak mi přijde rok od roku horší, než aby se to jako lepšilo. Jo? Že my jsme v takové zaškatulkované skupině lidí, který velký počet obyvatel jako až přímo nenávidí. Jenom se podívejte, když třeba někde zaviní nehodu, Řidič kamionu. Podívejte se do diskuze pod tím. To je vyloženě až do toho řidiče. Prostě nejle, nejradši by ho chtěli vyštvat úplně ze země a zase ten kamionák. A podívejte se. A já to nemůžu ani část to nečtím, no. Ale Já tohle vlastně nesu dost těžko, jo, protože vytváření těch dvou skupin, které se vzájemně nesnášejí, není nic dobrého. Já si pamatuju, jak jsme letos na začátku léta se pokusili zmírnit. Letní prázdninové zákazy jíst kamionů v pátek a v sobotu. Vyvolalo to obrovskou odezvu, těch nevraživých reakcí bylo neuvěřitelné množství. Ve výsledku se proti tomu návrhu většina poslanců obrátila neprošlo to. Já jsem na druhou stranu argumentoval tím, že pro spoustu, a bylo to navíc navázáno na to, že by tohle opatření, to zmírnění, platilo pro ty, kteří do Čech míří jako do cílové destinace, jedou za rodinou domů, aby mohli ten víkend strávit se svými blízkými, to mě připadá jako opravdu opodstatněný důvod. Ta obava, že to bude směřovat k tomu, že se zase zahltí města. Já jsem vysvětloval, že to ten efekt mít nebude. Nicméně neprošlo to. Uvědomuju si, že to opatření, které teď přinášíme, tak znovu do jisté míry naskakuje na právě to očekávání řidičů osobních vozidel, že se skoncuje s těmi nešvary řidičů kamionů. A já tím víc vysvětluju, že jako jsou Piráti silnic, Mezi řidiči osobních vozidel, tak to též platí pro profesionální řidiče, že se tady nemá škatulkovat. Že my, pokud děláme nějaké opatření, tak ho bohužel v případě obou skupin děláme právě proti těm nešvarům, proti těm řidičům, kteří vlastně trochu na všechno kašlou, a zákony jsou jim jedno. Když se ale podíváme do zahraničí, tak na druhou stranu taková opatření tam opravdu postupně vedla a samozřejmě vymáhání toho zákona. To je s tím úzce zpěto, bez toho to nemůže dobře fungovat. Tak to vedlo k tomu, že se chování řidičů proměnilo a pak se také zmenšila ta nevraživost mezi řidiči osobních vozidel a kamionů. Já chci, aby to v České republice brzy bylo podobné. A pevně doufám, že i to, co jsme přinesli do toho zákona o silničním provozu, do té změny, že k tomu přispěje. Jste mi to úplně sebral z jazyka tady, to, protože uh, ono já natáčím i videa ze své práce, dávám uh, možnost nahlídnout uh, lidem, mým fanouškům, uh, co mě sledují, jak to vypadá, jak vypadá práce profesionálního řidiče, včetně vykládek, nakládek, kurtování a vůbec samotný jízdy a co všechno tady ta práce obnáší. Tohle by skoro chtělo pouštět i všem ostatním řidičům, aby se na to podívali, protože spousta řidičů a já, kdybych teď opravdu se nechtěl podívat hlouběji do toho, co znamená život řidiče kamionu, tak bych taky k tomu nepřišel jako řidič osobního vozidla. Ale aby se taky ostatní část veřejnosti podívala na to, co všechno to obnáší, co je s tím spojeno, čemu všemu profesionální řidiči na cestách po Evropě čelí, bylo by to Fakt poučné i pro ty, kteří prostě vyjedou jenom na víkend a používají vozidlo jenom vlastně k tomu, aby se dostali třeba na výlet nebo aby se dostali za svými známými. A je dobře vidět jako práci těch, kteří silnici využívají jako součást své obživy. Takhle, no to byl jeden z mých impulzů, proč jsem vlastně začal natáčet, protože hodně lidí v mém okolí mi říkalo: Co to je, jako sedneš si za volant a jedeš? To nic na tom není, to může dělat úplně každý. Ale já říkám, dobrý, nechat nahlídnout i těmto lidem trošičku pod pokličku této práce. A, a je teda pravda, že spoustu lidí změnilo svůj názor potom, když jsem jim naservíroval pár videí, jak to v realitě všechno je, jak je to na silnicích, čemu všemu musíme čelit, co nás čeká na nakládkách, vykládkách, jaká je, jaká je s tím práce, plachtovat strop, boky. Všechno, uh, taháte těžké palety. Uh, je to růz, různorodý, samozřejmě záleží, co jezdíte, co vezíte a tak dále, toto úplně nechci. Ale tady to, uh, ještě abych se k tomu vrátil, to škatulkování, já to říkám taky, protože spoustu uh, lidí třeba, i co mě sledujou, uh, nebo narazí na moje videa, tak uh, mi vždycky jako píšou, no ty, ty, to je jasný, ty se vždycky budeš zastávat kamionáku. A já říkám úplně to samé, já říkám, já jsem nikdy neškatulkoval a ani... To nemám rád, když to někdo dělá, protože vždycky mezi řidičema kamionů, nákladáků, dodávek, osobáků hmm. se najdou lidi, který jim tu pověst kazí. A ono podle pár jedinců pak soudit celou skupinu, ať už větší nebo menší, si myslím, že není fér. No, dokonce je to jako horší, než že to není fér. Jo. To vyvolává přesně ty vášně a nenávist ty společnosti a platí to navíc jako i o celé společnosti, prostě vždycky budou lidé slušní a těch je většina. Ano, tak je to tak. A těch je většina. A pak pár těch, kteří prostě se budou snažit fakt všem ostatním jako zavařit. A to tak je, co svět světem stojí a pokud máme se o něco snažit a fakt o to usilujeme, tak aby ta opatření změnila i chování těch, kteří se chovají blbě. Uh, máte já si za posledních 10 až 12 let, když jsem tak nějak jako přemýšlel v minulosti, všímám, že i docela roste takový agresivní a arrogantní chování řidičů. Pozoruju to už delší dobu, že než aby to klesalo, tak opravdu, když se podíváme třeba do roku 2010, 2009, tak mě alespoň přijde opět, ale se bavíme vůči kamionákům tak mně přijde to chování čím dál tím horší a čím dál tím víc stupňující se. Jo. Jo. Já teď samozřejmě trávím na cestách spoustu času. Vidím taky spoustu jako hloupých kroků a, a způsobů jízdy, kde si člověk ťuká na hlavu nejsem schopen posoudit, jestli to roste, jestli se to zhoršuje nebo zlepšuje. Navíc moje práce je se pokusit přispět k tomu, aby to bylo lepší. Tak já nechci úplně stupňovat tu naštvanost a nechci stupňovat tu blbou náladu, a snažím se spíš o to jako ukazovat na dobrý příklady a toho, co se děje. My jsme se ještě před, než jsme spustili to živé vysílání, tak jsme se bavili o tom, že některé věci se trochu mění. Že umíme víc dělat záchranářskou uličku, než jsme, se, než jsme jí dělali dřív. Že se taky daří líp zipovat, než jsme zipovali dřív že se například už víc zastavuje na přechodu pro chodce, že se, a to si troufnu tvrdit, že je patrné taky, že většinově zase budou tam vždycky řidiči, kteří se budou chovat opačně, ale chováme se už taky ohleduplněji ve městech a v uzavřených osadách. Fakt se tohle trochu proměňuje a důležité je, abychom si dokázali víc došlápnout na ty, kteří to těm ostatním kazí. A je to tak, znovu říkám, je to tak ve všech oborech. A vy jste mi krásně u texty otázky. E, co má přinést teda ten zákaz předjíždění nebo stále se rozšiřující zákaz předjíždění nákladňáků? Má to sloužit k větší bezpečnosti provozu? Má, má, to je základní předpoklad. Abychom se dokázali vyvarovat těm nebezpečným stavům, které nastávají v případě, že stav té vozovky je horší, e, to, to vychází ze statistiky. A samozřejmě má to sloužit k větší plynulosti té dopravy. A nebojíte se právě, že ta plynulost bude horší, než když by zákaz předjíždění nebylo? Protože když si vemete, jaká je hustota provozu, když se budeme bavit o té jedničce, jaká je tady obrovská transitní doprava. A teďko já si nedovedu představit, že pojedu po jedničce 1 přede mnou bude litevec, ty to dělají nejčastěji, který si zasekne na tempomatu 70 a pojede. A je mu to úplně jedno, on má nápravu nahoře, je prázdnej nebo z poloviny naložený, takže tím, že by byl nějak hodně naložený, to není, že by mu to jako nejelo. Ale oni jsou takhle zvyklí a dělá to hodně z nich a on si tam sekne tu 70 a vy co, vy teďkom pojedete, za ním se udělá, to bylo zrovna nedávno na d 1 za ním se udělá obrovský, obrovská kolona kamionů a čeká se, až se to rozhodí na ty tři pruhy a bude se moc předjíždět. Ale já si nedovedu představit, že takhle se udělá kolona kamionů, která pojede třeba 60-70 km v hodině a teď přijde to rozhození do tří pruhů, tak tam bude neskutečný boj. Tam jako ty všechny tři pruhy, vám hmm. už teď můžu říct dopředu, všechny ty tři pruhy budou plný, nasázený kamion vedle kamionu a bude se hrát v lepší pozici. No, doufám, že ten... Ten středový, ten zůstane bez kamionů, protože to by bylo porušení pravidel. Ale k čemu to míří a jak jsme debatovali o tom opatření? Byla skupina lidí, kteří jednoznačně zastávali názor, že se má zakázat předjíždění úplně celoplošně. Těch je většina, si myslím. No. My jsme argumentovali právě zkušeností kamionáků, argumentovali jsme ale i sledováním těch dopravních toků a uvědomujeme si, že to plošné řešení. Bylo by méně dopravních značek, to je pravda, to by bylo pozitivum. Na druhou stranu, když by to bylo plošné, tak by se to týkalo i dálnic, kde to není nezbytně nutné, kde ten zákaz předjíždění neznamená nutně odstraňování nějakých rizik, protože tam taková rizika prostě nejsou s ohledem třeba na menší intenzitu dopravy. A zároveň jsme si uvědomovali, že třeba naopak v těch přetížených dálnicích, které v Česku taky máme, bohužel, tak ten plošný zákaz by znamenal nové komplikace třeba při napojování z připojovacího pruhu. Tak tohle jsme zohlednili, vydali jsme se i po fakt složité diskuzi i s odbornou veřejností, i s policií k tomu, že ten zákaz bude vlastně vycházet opravdu z analýzy nehod a bude v tomto směru cílený v případě D1, která je opravdu přetížená, tak ten, ty úseky budou opravdu početné, ale na druhou stranu, v okamžiku, kdy se nově rozloží ta doprava už na tu budoucí D35, která bude, tak pak to dává příležitost znovu vyhodnotit, jak to funguje, nefunguje a případně v některých těch úsecích ten zákaz předjíždění zrušit. A ještě jedna věc, nebojíte se ještě e, sjíždění a najíždění na dálnici v tomto případě, kdy e, bude e, zakázáno předjíždět? tak už teď pozoruju, že spoustu řidičů má problémy s tím, samozřejmě pramení to se špatného odhadu v převážné většině, jak s napojením na dálnici, tak sjetím a sjetím vůbec z levého pruhu do pravého, aby později mohli dálnici opustit. Já jsem to viděl a zrovna to je čerstvý zážitek z minulého týdne, kdy jsem jel a měl jsem před sebou ještě větší rozestup, než vůbec bych musel, nějakých 75 a 70 metrů. A v levém pruhu řidič osobního vozidla a bál se v té rychlosti mezi ty dva kamiony dostat. Jo? Souhlasím. Souhlasím. Proto jsme taky, jako říkali, že ten plošný zákaz by přesně mohl tohle ještě víc vystupňovat. A pustili jsme se do těch opravdu označených úseků, tak abychom třeba v případě právě e, připojování na dálnici či odbočování z ní e, nespůsobili, protože nespůsobili větší komplikace, protože tam už tuhle chvíli často je vlastně jako nepřetržitý vlak kamionu. Oh. A to se, to se musíme ještě bavit, že ty kamiony mezi sebou budou mít opravdu bezpečný odstup, jo? což hmm. taky nebývá pravidlem. No a pak ta situace samozřejmě při tom opouštění dálnice bude podstatně horší. Ale to samý to platí i při napojování. Jo? Je taky velký problém a sleduju to dnes a denně s napojením se na dálnici, jo? že řidiči neodhadnou rychlost, neodhadnou délku toho napojovacího pruhu hmm. a přitom je to celkem jednoduchý stačí dosáhnout větší rychlosti než 90 km v hodině a vy máte de facto jako vyhráno. Jo? Já jsem to říkal už před chvílí. Asi fakt myslím, že to je nejméně špatné ze všech těch špatných to řešení. To určitě, to určitě. A vůbec v tom silničním provozu často vybíráme, protože to jinak nejde, to menší zlo. Tohle vnímám jako menší zlo, chtěl bych, aby to do budoucna vlastně přispělo k tomu, že se přestane tak ostře škatulkovat. A my musíme taky odvíst víc práce, myslím nás všechny, že budeme se snažit vysvětlit, že to nadávání na řidiče kamionů k ničemu dobrému nevede. Ale zase, aby jsme byli féroví, ono to je obousraný. Jo. Ono jo. je hodně řidičů kamionů nadává na řidiče osobních vozidel. To, a to je, to, to, to co to světem se... stojí, to tak, to tak bude, ale ve výsledku... My se na ty silnice musíme všichni nějak porovnat. Všichni je potřebujeme. A pokud se má měnit chování na silnicích a máme mít menší počet nehod, tak to taky znamená vlastně přijmout, že spolu žijem a budeme k sobě nějak ohledu plnější. Možná tohle zní idealisticky. Na druhou stranu, já tohle chci říct, protože bez toho se opravdu dopředu moc neposunem. Já nejsem příznivcem toho, abychom byli v obklopení pořád novejma a novejma předpisama, novou a novou regulací. Ve výsledku, když máte stát plný zákonů, tak to často nevede k tomu, že se v něm žije líp, ale naopak hůř. Lepší je, když se lidi domluví. Já, když jsem starostoval v Líbeznicích, tak jsme si zakládali na tom, že jsme rušili vyhlášky. Uh -huh. A ukázalo se, že opravdu rušení těch vyhlášek nevedlo k tomu, že se lidi k sobě chovali hůř. Naopak se k sobě v mnoha případech chovali postupně líp a líp. Tak já bych chtěl, abychom i do budoucna mohli třeba i v silničním provozu některé zbytečné zákazy rušit a ne nové přidávat. Pane ministře, od roku 2024 se budou zdražovat dálniční známky a povede to i ke zvýšení mýta? Povede, povede. To mýto se bude zvedat o zhruba 15 Dálniční známka se 10 let neměnila v ceně, přitom se podařilo rozšířit dálniční síť, takže té služby je víc. Zároveň v příštím roce otevřeme nových 118 km dálničních úseků, to je velká porce. A samozřejmě bude stát vydávat tím pádem taky víc peněz za údržbu těch nových úseků. A jestliže je víc té služby, tak je přirozené a je to dokonce nezbytně nutné ve vztahu k těm úhradám, aby se také za to zaplatilo víc peněz. Nepopulární krok, nikdo nechce platit víc. Na druhou stranu, bez toho se ten stát taky do budoucna neobejde. Takže platí, že opravdu naroste cena dálniční známky, zase na druhou stranu e, přibude jednodenní známka, e, to je opatření, které přijímáme spolu s ostatními zeměmi. A i to, že to je společné opatření, e, povede k tomu, že například Slovinsko se svým obvyklým problémem by do budoucna mělo prostě zajistit e, stejná pravidla, stejné podmínky, jako to bude v České republice. A ta roční dálniční známka se zvedne opravdu viditelně z 1500 na 2300 korun. To je hodně. Na jednu stranu ano, ale když bychom jenom vypočítali inflaci, která za tu dobu proběhla, tak bychom dokonce byli někde na částce 2,5 tisíce korun. A tohle je potřeba taky zmínit, abychom byli féroví. Co se týče mýta, tak tam narovnáváme podmínky u jedné specifické skupiny vozidel od 3,5 do 7,5 tuny, protože tam zjevně chybou v historii vznikla obrovská nespravedlnost, jak vůči řidičům vozidel do 3,5 tuny, tak vůči všem řidičům ne. vozidel nad 7,5 tuny, nevím z čeho to vycházelo, tak tam se dostáváme zpátky do relace, do spravedlivějších poměrů, ale bude to v té skupině znamenat vysoké navýšení mýta, celkově ale v úhrnu to navýšení bude zhruba o 15% umítného. A uh, máme nějaké statistiky ohledně výběru zmítného systému za uh, třeba loňský rok, kolik se podařilo vybrat? Máme to číslo se blíží 15 miliardám korun. V letošním roce očekáváme zhruba stejný výběr. A v tom příštím roce. Uh, Stejně jako v jiných státech, tak i u nás ta změna, jak pro dálniční známky, tak pro mýto, naběhne od 1. března. U dálničních známek je to ještě specifické, protože tam samozřejmě platí, že pokud si pořídíte tu známku před tím 1. březnem, tak budete platit samozřejmě tu aktuální cenu a ta známka vám bude platit na rok. V případě toho mýta jako výkonového spoplatnění, tak tam samozřejmě ty o 15% vyšší sazby v průměru naběhnou po 1. březnu. Tady ještě máme jeden placený dotaz, tak já ho přečtu. Jan Paruška, 100 korun, děkujeme. Dobré dopoledne, pane ministře. Uvažujete se s přísněním trestu zařízení pod vlivem tvrdých drog, pervitin, heroin a tak dále? Tak tam v tuhle chvíli jsme fakticky už tu sankci zvýšili, zejména odmítnutí testu, jak u alkoholu, tak u tvrdých drog, pak znamená opravdu nejvážnější možnou sankci, až 75 tisíc korun. A i v téhle skupině zvyšujeme přesně tu pokutu, kterou za to ten dotyčný dostane. Ještě na závěr, protože ten čas strašně letí, jsem se chtěl zeptat váš názor na elektroauta, a vůbec takovou tu zelenou ideologii, kdy z mého pohledu mě to trošičku možná děsí. Bylo tady takový Euro 7. To jsme zvládli. Euro to, jsme, 7. to jsme zvládli. Euro 7 je třeba dobrý příklad toho, že když Česká republika se bude snažit, bude mluvit s ostatními státy, bude vytvářet koalice s těmi silnými partnery, tak může změnit věc, která se nám fakt která by nás fakt postihla. Znamenalo by to ztrátu pracovních příležitostí, znamenalo by to komplikace, ztrátu konkurenceschopnosti pro celý evropský automobilový průmysl. Fakt průšvih. Vytvořili jsme skupinu společně smýšlejících států a prosadili jsme změnu. V těchto týdnech se ještě vedou poslední jednání v takzvaném trialogu, kde vystupuje Evropský parlament, Evropská rada a komise, ta Evropská rada, teda to spojení ministrů a členských států, to přineslo nejrozumnější návrh. Já doufám, že ten výsledek se mu bude co nejvíc blížit. A ty signály mám pozitivní. Takže ještě pořád na tom pracujeme. To, co jsme odvedli na úrovni členských států a ministrů, je dobrý výsledek. No a teď k té ideologii zelené. Já jsem z těch, kteří říkají, že... V případě dopravy nejvíc věcí určuje fyzika. E, platí, co neubrzdíš, to neukecáš. A je to opravdu o součinu třecích ploch, e, kinetické energie. A e, tohle prostě hraje a vždycky bude hrát klíčovou roli. A stejně se máme dívat i na to, co přináší elektromobilita. V okamžiku, kdy vidíme, že elektrický motor, i když započteme všechny ztráty z přenosu, z převodu různých napětí a ve výsledku z ukládání energie, tak se dostáváme na efektivitu, na účinnost přes 69 U těch nejúčinnějších spalováků jsme někde mezi 30 a 40 Do budoucna bude málo energie. Logicky každý se bude snažit snížit negativní dopady dopravy na životní prostředí. To není žádná ideologie, přece je normálnější, abychom do Životního prostředí zasahovali co nejméně. Tu planetu předáme svým dětem, tak tohle pokládám za základní princip odpovědnosti a nepotřebuju k tomu žádnou ideologii. A tak se dívám na elektromobilitu. Není na místě, abychom to štajgrovali způsobem, který nás bude ohrožovat, který bude ohrožovat evropskou konkurenci. Na druhou stranu musíme vnímat, že nám Ázie ujíždí rychlovlakem a že máme problém s tím naskočit do toho rychle jedoucího vlaku. A možná ho už nedohoníme v některých oblastech. Evropa byla úspěšná, když představovala vrchol v oblasti vývoje, vědy, průmyslu. Diktovali jsme to, co se děje vlastně na planetě. Teďka je napřed v mnoha směrech Ázie. V oblasti elektromobility jednoznačně, nemine týden, nemine týden, aby v oblasti vývoje baterií se něco nepřihodilo. Akorát se to děje povětšinou v Japonsku, v Číně a nebo v Americe, abych byl spravedlivý a zmínil i tu Ameriku. Tady musíme Prostě víc zabrat. Evropa je trochu unavená, trochu omámená svým pohodlím, ve kterém žije, a pokud se včas neprobudí, tak to bude velký problém. Vezměte si, že jedna, tady vlastně můžeme říct jméno, tak třeba Toyota, když představila svoje plány na další léta tak už v pro rok 26 počítá s tím, že bude schopna zajistit u většiny svých elektrických vozidel dojezd nad 800 km. A zároveň říká, že zkrátí významně dobu dobíjení. A k tomu ještě říká, že náklady na výrobu a tím pádem i pochopitelně prodejní ceny bude snižovat 40 Jakmile se elektromobilita stane dostupná, budeme mít e, síť pro dobíjení, tak i pohled veřejnosti se na to začne měnit. A já chci jenom říct, mějme otevřené oči, e, sledujme, co se děje ve světě, e, přijměme to, že je lepší, když budeme prostě životní prostředí poškozovat méně než více. A pak to bude dávat smysl. A pak za čas určitě té elektromobility bude víc. Já ale chci, abychom opravdu jako na to netlačili způsobem, který nás ve výsledku bude ohrožovat. To já bych, to, to, to jsme zajednou tady v tom, ale mně spíš jde o to, kdyby to mělo být, mělo být takovou tou nátlakovou metodou, jako musíme všichni teď hned koupit elektrouta. Já proti elektro... Na to naštěstí ani nemáme peníze. Na to nemáme peníze, to je jedna věc, ale já proti elektroutu nic nemám. Ale ať mi to nikdo nenutí. Jo, já jsem prostě taková ještě, i když nejsem jako nějakým starý, že bych byl ročník 1910, jo, ale já jsem ještě taková, já to tak říkám, aspoň stará škola, že já mám rád dýzlový motory, náklad a kamion a sobáky jsem, te, teď mám dýzla, prostě s toho. Já jsem, já jsem na tom dost podobně, jo, prostě si sednout do spalováku, který trochu vrčí, no. tak tak. To je prostě jako, tak jsme na to zvyklí a, a vnímáme to vlastně taky jako součást jako našeho života. Eh, druhá věc ale je, že musíme přijmout to, že když bude lepší řešení, fakt, když bude lepší řešení, tak to může dávat hlavu a patu. Eh, taky platí, že z hlediska trakce je ten eh, elektrický motor nejenom účinnější, ale je třeba živější. Jo, eh, a má prostě řadu fyzikálních vlastností, eh, které prostě mu budou do budoucna, z hlediska té fyziky, o které mluvím, mu budou dávat prostě jasnou výhodu. A nemáme šanci rychle obměnit vozový park, ani to nejde. Jsme na začátku vývoje. To platí. Prostě pořád ještě nemáme dobrá řešení v oblasti baterií. V případě kamionů je to vůbec do očí bící. Tam teprve teď jako jsou ve výrobě první opravdu dobré nákladní Elektrovozidla a Platí, že než se to dostane do jako úrovně vývoje, hmm. že to bude běžné, tak to ještě nějaký čas bude trvat. Jen nesmíme zůstat pozadu, protože ta věc se opravdu mění ve světě. To není náhoda, že jinde je elektromobilita dál a žádnou ideologii k tomu nepotřebujou. Vlastně, když jsme se o tom nedávno bavili, tak já říkám, prostě elektromobilita to není žádný diktát Bruselu. To může být spíš diktát fyziky. Ale hmm. fakt na tohle pojďme s nezbytným nadhledem. Prostě rozumně. Vnímejme, co se děje, a nesmíme dopustit, abychom zůstali jako úplně bokem, jo? nebo aby se, to je třeba odpovědnost, kterou já si uvědomuju na straně státu, že budeme mít v České republice infrastrukturu pro dobíjení, aby se nepřihodilo, že za pár let nás budou ostatní muset objíždět, protože tady nenabíjí třeba i svoje nákladní automobily a že tady bude těžko uspořádat nějaké obchodní jednání, protože třeba majitelé firem a lidé, kteří rozhodují o tom, jestli bude mít Česká republika investice, jestli tady půjdou zakázky, jestli bude se s Českou republikou obchodovat, k nám budou chtít přijet elektroautem a nebude to možné. Takže já pokládám za důležité soustředit se opravdu na to, abychom tady měli dobíjecí infrastrukturu, pokládám za důležité dívat se na to normálně, střízlivě, jakmile prostě ten, vývoj dostoupí tak, že budou mít ta elektroauta prostě víc výhod než nevýhod a budou dostupná, tak pak tomu nemá smysl bránit. Mám tady ještě jeden z posledních dotazů. Pane ministře, přemýšlel jste na, ministerstv, na ministerstvu se zavedením psychotestů i pro řidiče osobních vozidel vybržďování, najíždění a vytlačování je stále rozšířenější. Neuvažovali jsme o tom. Na druhou stranu, i to, jak teď jednáme opravdu s autoškolami, jak se snažíme informovat i o tom novém zákoně, tak povede k tomu, fakt povede k tomu, že se lidi budou chovat o něco lépe. Nebude to mávnutí kouzelného proutku. Nebude to tak, že to nemůže být, že od 1. ledna se všechno změní. Ale je to další krok na cestě k tomu, aby se u nás na silnicích jezdilo podobně, jak to oceňujeme třeba v Rakousku nebo v Německu. A taky platí. I tam člověk zažije jako neuvěřitelné věci na silnicích. I tam se najdou řidiči, kteří se prostě chovají blbě. Ale ta změna, ta změna v tom bude. Přes psychotesty na to nejdem, ale když jsme na začátku mluvili právě o tom řidičáku na zkoušku, o tom přísnějším režimu pro řidiče, kteří získávají v těch prvních dvou letech první zkušenosti, no tak to je cesta. Budou se muset, pokud spáchají vážný přestupek, vrátit do autoškoly, absolvovat školení začínajícího řidiče a podrobit se té dopravně psychologické přetážce, což sice není test, ale má to k tomu vlastně docela blízko. Tady ještě jeden z fanoušků se ptá, jestli by sedl pan ministr za volant kamionu aspoň na tři měsíce. Jinak lepší debata jako v TV. Jo, ten to já s tím mám zkušenost, zkušenost nebyliš, že, že... No, je pro vás, no. protože když se ten hovor vede tak, že tam za každou cenu nechcete skandály, za každou cenu nechcete hádku mezi těmi, které si pozvete, tak se člověk pak dozví prostě mnohem víc věcí. Já jsem na tady to nikdy nebyl. Já jsem takový pozitivně naladěný člověk. Hele, to potřebujeme i ve veřejném prostoru jako sůl. Pane ministře, a bylo, jako by, sůl. bylo by volné místo někde na ministerstvu u vás. Já bych to mě <laughs> zařadil. No, eh, dělat u vás vlastně na pořád, pořád hledáme schopné lidi a Aha. mít jako zpětnou vazbu a snažíme se o to. E, třeba já musím ocenit jednu věc, jo. E, Taky se to tolik jako nedělá, ale já chci ocenit spolupráci s Česmadem. A teď to říkám férově. Oni samozřejmě jako jsou k mnoha věcem kritičtí. A to je ale v pořádku. Ale jsou schopní a i, doufám, že i my, jednat jako opravdu otevřeně, férově, a když se na něčem dohodneme, tak to platí. A ano, Česmat má své zájmy, stát nutně také své, ale důležité je prostě udržovat v tomhle směru přímou linku. A oceňuju, že jako profesionální kvalita těch lidí, kteří reprezentují dopravce na Česmadu, je vysoká. Tak se jim smeknul poklonu, doufám, že za to neutržím moc velkou kritiku, ale já bych to unes. A spoustu věcí jsme dokázali změnit. Třeba i díky nim, když nastaly problémy loni kvůli kontrolám na slovensko-české hranici, tak přišli s tím, pojďme to řešit. A hned na to jsme prostě přinesli jako změnu podmínek, upravili jsme ten režim, zejména na D2, tak aby to neznamenalo tak dramatické kolony a na začátku prostě jako opravdu byl, byla jako snaha Česmadu e, přinést jako zkušenost a ukázat, jak by to mělo fungovat. No a e, k tomu, e, jak jako do budoucna jo? a co s tím dělat. E, já se fakt snažím konec konců, přijal jsem pozvání sem, i proto, že vím, že od vás se dozvím e, otevřeně, jak to vidíte vy. E, pro mě je to důležitá věc. Já si uvědomuju, že jsem to zmiňoval, že poskládat na, na té silnici, na té D1, zájmy všech, kteří to užívají, a dívají se na to trochu jinak. Znamená na prvním místě jako znát ten pohled aspoň a pak se zkusit s tím nějak popasovat. A to je vlastně všechno, co bych chtěl říct. A protože jsme před Vánocema, tak taky chci popřát všem řidičům kamionů, ať ten příští rok je pro vás, pro všechny, co nejpohodovější, ať se na českých silnicích, ale i ve světě jezdí bezpečněji, ať vás tam ohrožuje co nejméně vašich kolegů v kamionech i co nejméně těch řidičů, kteří jezdí v osobních vozidlech. Krásný závěr. Já vám ještě teda musím upřímně vyseknu poklonu za to, že opravdu to jednání, ať už to, byl, ať už to bylo s vaším týmem, nebo původně jsem kontaktoval prvního přímo vás, nebo nevím, jestli, jestli jste mi odpovídal. Já jsem já myslím, to reagoval. myslím si, že jo. Protože já těch rozhovorů teď mám domluveno víc a musím teda uznat, že od vás jsem čekal, že odpověď nebude žádná, když budeme upřímní. Jo, říkal jsem si, ten, Pan ministr má nabouchaný denník, už to vidím, jak to tam má pěkně vysázený a, a na nějakého malinkého youtubera a řidiče si neudělá, si neudělá vůbec čas a nebude mít ani čas na to odepsat, anebo to bude ignorovat. To je upřímně tak, jak jsem si to myslel, že to bude, protože vím, jak ty jednání vůbec na, na to domluvit rozhovor s někým jsou těžký a lidi mi to odřikávají a přehazují témata nebo vůbec nereagují. Jsou lidi, kteří ty práce mají podstatně méně, než máte vy a ta domluva s nima podstatně horší, takže opravdu jste mě měle překvapil a já si tady toho vážím nesmírně, že jste k takovýmu... Um... Děkuju a já teď doufám, že nesklidíte od haterů kritiku za to, že jste, že jste mě vlastně takhle pochválil. Pane ministře, já jsem na YouTube přes pět let. Věřte mi, že těch hate komentářů mám za sebou tolik, že už to ani nečtu. Buď to, já tady mám moderátorský tým svůj, který se mi stará o komentáře a o sociální sítě většinou. A buď to se to ke mně ani nedostane, anebo to ignoruju. To, to už bych tady nemohl ani, ani být na tom YouTubeu, Protože víte možná sám i z veřejného prostoru, že pod různými debaty, ať už to jsou debaty v televizi, nebo uh, vy, vlastně taky uh, jednání s sněmovny sdílíte prostřednictvím YouTube. Víte, tam, ví, že víte, co je vlastně nejtěžší protože samozřejmě mezi těma hromadama nadávek, a já je tady nebudu citovat, nemusíme mluvit prostě a navíc stačí se kouknout v zásadě do jakéhokoliv komentáře a člověk to hned vidí, tak mezi těma hromadama hejtů je občas buď nějaké zajímavé pozvání, nebo je tam taky komentář, který stojí za to vyhodnotit. Já se snažím procházet ty komentáře. Musím říct, že to je fakt, ale to si nestěžuju. Prostě taková je realita. Ty útoky člověk hmm, přece ne, ne, jako nechce o sobě slyšet jako zlé věci a nechce si nechat nadávat. Na druhou stranu já to vnímám i tak, že ta práce je se snažit jako u těch odezev, které mají hlavu a patu, se pokusit zareagovat nebo si z toho něco vzít. souhlasím. A škoda je, a to je vlastně jako škoda pro ty, kteří jako s tím chtějí něco dělat a místo toho, aby zareagovali aspoň trochu konstruktivně, tak si jenom vylijou srdce. Často teda to spíš vypadá, že vylejou k belík hmm. a výsledek ale pak je jako nulovej nebo záporný. Tak já doufám, a tak o tom se bavíme už pěknou řádku minut, skoro hodinu nebo o něco víc, no, musíme končit už. že v okamžiku, kdy na druhou stranu je ta debata normální, tak taky k něčemu vede a pak se s tím dá něco dělat. Proto jsem avizoval už na začátku, že tady nechci nějakou politickou debatu nebo nějakou politickou přestřelku, ale opravdu mě zajímal váš názor na některé věci. Samozřejmě spoustu jsme jich nestihli. Čas je krátký, čas je drahý. Mm -hmm. Tak to je, zkrátka. A poslední otázka na vás. Pijete kávu? Piju. Piju. Tak to jste mi udělal na pane ministře. Já mám totiž i tvé kafe. Fakt? To vám daruju za to, že jste... Uh... Tak Tady by mě byl. Je to 100% Arabika Brazília Santos. Tak doufám, že vám bude chutnat. Doufám, že máte takovou tu krásnou mašinku, která vám to i namele. Je to zrnková. To je super, ale přiznám se, že nemám samotný mlínek, ale mám doma. Dobrý kávovár. Je, zrnková, na sypu a on si namele. To mám taky. No tak a to, to, je to je přesně pro vás. A tak vím, že ti jako opravdový fajnčmekři Štelujou dokonce s každou kávou i jemnost mletí ano. na samostatným ano. mlínku. Ano. Mám takový kamarády. A potom jako testujou po jednom stupni celzia, kdy jim ta káva sedne nejlíp. Ano, to jsem tenkrát byl v nějaký kavárně, ne vlastně ne, to byla nějaká pražírna a tam prodávali i různý takovýhle mašiny na kávu, tak mi to tam taky pán vysvětloval sáhodlouze. No? Je, to, je to kolikrát taky jako alchymie pořádná. Nicméně, pane ministře, kdyby náhodou, jak jsem říkal a avizoval jsem to už na začátku, kdyby náhodou se vám poštěstilo a měl jste třeba cestu kolem, je tady opravdu strašná spousta dotazů, i jsem tady sledoval po očku čet, neodpověděli jsme téměř na vůbec žádný, a kdybyste náhodou příští rok měl cestu, tak že bychom si dali nějaký další stream a že bychom třeba to pojmuli tak, že bychom odpovídali vyloženě na dotazy, našich diváků, tak bych byl rád, ale uvidíme. Co kdybychom to udělali, ale za volantem? Teda pustili bychom, musel by někdo řídit vedle nás, ale projeli bychom se kamionem. Já nemám oprávnění řídit nákladní vozidlo. Když jste se ptal před chvíli, jestli bych to přijal, tak já bych teď nebyl z to najít čas na to, abych jako prošel autoškolou a naučil se to, tak to nechci slibovat, nechci dělat ze sebe machra. Ale podívat se na to jako spolu z kabiny kamionů a komentovat to, tak to by mohlo být zajímavé. To by mohlo být zajímavé, tak beru vás za slovo. Tak díky za pozvání. Mým dnešním hostem byl ministr dopravy pan Martin Kupka. Děkuji moc. Mějte se krásně, vážení přátelé, dámy a pánové a těším se zase příště. A se daří. Čau, čau. Díky všem a všechno dobré.